Obecní dům v Rohově se rozvonil a rozářil při krásné akci, a to adventní dílna spojená s tradičním jarmarkem, kterou připravilo občanské sdružení Roháček ve spolupráci s klubem seniorů. V nabídce bylo vše, co je spojeno s nadcházejícími vánočními svátky. Na dílně vlastně si lidi můžou vyrobit adventní věnec, svícen, baňku nazdobit, vánoční přání nebo třeba tašku na dárek, nebo taky nazdobit perníček. A tady vlastně v té jarmarkové části přijela charita z Vlaštoviček a potom různé výrobky místních občanů. Návštěvníci mohli nejen obdivovat krásné ozdoby, ale ochutnat také různé speciality. K zhlédnutí byly také historické fotografie. Tento jarmark byl také prodejní, a tak si přítomní mohli odnést různé drobnosti, které jistě potěší jejich blízké pod stromečkem. Seniorky z obce si připravili tradiční vánoční pochutiny, jako třeba vánoční mačku nebo různé místní cukroví. S pestřením pak bylo vystoupení místních dětí v duchu vánočního tématu. Celou tuto akci zahájili děti z mateřské školky a krátkým vystoupením. Návštěvnost je ze začátku poměrně vysoká, doufáme, že ještě lidi dojdou. Akce je v letošním roce už druhý ročník a myslím si, že opět bude mít výbornou úroveň a že se přijde podívat hodně lidí. Je to výborné, mají to tu fakt přichystané na jedničku. No, všechno jsme krásně připravili, jsme tu už byli včera. Hodnotím to velice kladně a je dobře, že tady je tolik věcí na vystavování a že přišlo hodně lidí a ještě přijdou, doufám. No, povedla se jim na jedničku určitě a školka byla perfektní. Připravili jsme různé druhy, hodně toho cukroví, aby si lidé mohli ochutnat ze všeho. Jsme rádi, že tolik lidí přišlo, že se zase dostavili asi tak jak loni a budeme rádi, když jich přijde ještě víc. Děkuji moc za spolupráci právě s klubem z klubu seniorů, místní knihovně, a zaměstnancům obce, panu starostovi a taky všem organizátorům z občanského sdružení Roháček. Z Rohova Markéta Aníková.